Milí studenti, v tuto chvíli budeme vysvětlovat souvislost mezi veličinami elektrického pole. O co konkrétně půjde? Vy už víte, že elektrické pole je popsané dvěma veličinami. Připomeňme si je. Velké D je elektrická indukce. Ta vlastně souvisí s rozmístěním volných nábojů, které to pole vytváří. A velké E má význam elektrické intenzity a o té, jak už víme, tak souvisí, a ta tedy souvisí se silami v elektrickém poli. Ta se skutečně do jisté míry podobá intenzitě toho gravitačního pole, kterou určitě už znáte z fyziky. Tak, naším cílem bude najít, tedy, jak jsem už říkal, souvislost mezi těmito dvěma veličinami. Zopakujme si situaci na nám známém homogenním elektrickém poli. Čili zde jsem vyznačil vlastně i nejjednodušší deskový kondenzátor. Všimněte si, že máme dvě elektrody, rovinné, rovnoběžné. Ty jsou nabité vlastně opačnými náboji. Tady bych pouze připomněl, že ty elektrody jsou nabité jednostranně. A v tomto prostoru tedy, jak už určitě víte, vzniká homogenní elektrické pole. Mohl bych kreslit siločáry a zároveň indukční čáry toho pole. To teď dělat nebudu, protože by nám to ten obrázek komplikovalo. Takže připomeňme si, jak se jednotlivé veličiny toho pole počítají. Vám už je určitě známá elektrická intenzita. Ta vlastně je daná napětím, které máme mezi těmi elektrodami, dělené vzdáleností elektrod. Z tohoto vzorce také vyplývají vlastně jednotky, čili technicky důležitou jednotkou pro elektrickou intenzitu je volt na metr, napětí je ve voltech a vzdálenost elektrod dosazujeme v metrech. Tak, tolik připomenutí vlastně elektrické intenzity a možná se ptáte, kde jsou ty silové účinky, tak určitě si vzpomenete na další vzoreček, který byl už vysvětlený, takže já ho napíšu sem. Síla působící na nabitou částici v elektrickém poli je rovna součinu náboje té částice a elektrické intenzity. Opět zde píšu jenom velikosti těch veličin, vektorovým zápisem už se nezabývám a odsud byste teda také byli schopni dostat vlastně další definici, a sice, že elektrická intenzita je poměr té síly působící na nabitou částici a velikosti náboje a odsud pro elektrickou intenzitu určitě odvodíte jednotku newton na coulomb. A určitě víte, že 1 newton na coulomb je totéž co 1 volt na metr. Pouze volt na metr můžeme v tuto chvíli potrhnout, protože je to jednotka častěji používaná. Takže zde si, milí studenti, uvědomte vlastně význam té elektrické intenzity. Tady vidíte vlastně ty silové účinky, které nám popisuje. F se rovná Q krát E. To znamená, máme-li pole o velké intenzitě, tak na danou částici tam budou působit větší síly. Tak, zároveň si ale také připomeňte, že v homogenním elektrickém poli je to poměr napětí mezi elektrodami a vzdálenosti těchto elektrod. Druhou veličinou toho pole je elektrická indukce. Jak už víte, tak jde o plošnou hustotu elektrického indukčního toku, čili psi lomeno S. Pokud si připomeneme Gaussovu větu elektrostatiky, no tak vlastně víte, že elektrický tok vycházející z nějaké elektrody je roven náboji na této elektrodě, takže místo psi můžeme napsat Q a vlastně elektrická indukce má pouze v homogenním poli význam plošné hustoty náboje na té elektrodě. Tak a my jsme zatím tyto veličiny popisovali odděleně. Všimněte si elektrická intenzita a potom elektrická indukce. No ale teď přichází naše nejdůležitější otázka. Nesouvisí nějak tyto veličiny spolu?
Jinými slovy, když já bych zde například dvakrát zvětšil napětí, no tak určitě vidíte, že se dvakrát zvětší také elektrická intenzita, pokud zachováme vzdálenost elektrod, pochopitelně. No a když tedy dvakrát zvětšíme elektrickou intenzitu, no tak se zeptáme, co se stane s elektrickou indukcí. Jestli se zvětší, nezmění nebo zmenší. No tak odpověď se dozvíte za chvilinku, ale už asi tušíte, že i ta elektrická indukce se bude zvětšovat. To znamená, jestliže já dvakrát zvětším intenzitu, tak za chvíli si odvodíme, že se také dvakrát zvětší elektrická indukce a tím pádem se vlastně dvakrát zvětší také náboj na této elektrodě. No a protože elektroda má stále stejný obsah, tak se dvakrát také zvětší plošná hustota toho náboje. Tak, já už jsem tady tedy naznačil, že souvislost mezi těmi veličinami existuje, to znamená zvětšení elektrické intenzity vyvolá zvětšení elektrické indukce a určitě jste z mého výkladu tak možná vyčetli, že tam bude přímá úměra. Skutečně tomu tak je, takže napišme si teďko červeně závěr. Elektrická indukce v tom poli je přímo úměrná elektrické intenzitě. To znamená, když jsem dvakrát zvětšil elektrickou intenzitu, tak se dvakrát zvětšila také elektrická indukce. Jinými slovy, při dvojnásobném napětí mezi těmi mými elektrodami jsem na ty elektrody dostal dvojnásobný náboj, nebo chcete-li dvojnásobnou plošnou hustotu náboje. Zde připomínám tedy ještě jednou ten obrázek. Dvakrát větší napětí vyvolá vlastně dvakrát větší náboj na té elektrodě a tím pádem také dvakrát větší plošnou hustotu toho náboje. Tak. No, toto je tedy závěr, který jste určitě pochopili a bohužel v tuto chvíli bychom z něj nic nespočetli. Proč? Protože neznáme konstantu přímé úměry. Takže v tuto chvíli přikročíme k zavedení nové fyzikální veličiny, která se nazývá permitivita a je vlastně konstantou přímé úměry mezi elektrickou indukcí a elektrickou intenzitou toho pole. Takže nejdříve si napišme to slovo permitivita. Permitivita je vlastně vlastnost látky, vlastnost dielektrika. Permitivitu budeme dále značit řeckým písmenkem epsilon a její jednotkou je farad na metr. Takže přicházíme zde i k nové jednotce, jednotka farad, ještě ji poznáte blíže v souvislosti s výkladem kapacity, ale to teď nechme. Zapamatujme si, že permitivita má tedy jednotku farad na metr a značí se řeckým písmenkem epsilon. No a jak jsem už naznačil, tak permitivita je konstantou přímé úměry mezi elektrickou indukcí a elektrickou intenzitou. To znamená, přepišme tuto přímou úměru pomocí permitivity. Můžu tedy napsat, že elektrická indukce se rovná součinu permitivity a elektrické intenzity. A tento vzorec je prosím velmi důležitý, ten už nám svazuje dohromady elektrickou indukci s elektrickou intenzitou, ten si velmi dobře zapamatujte a zapamatujeme si ho obecně i pro vektory. My víme, že elektrická indukce a elektrická intenzita jsou veličiny vektorové a vidíme, že vlastně mají stejný směr, protože permitivita je konstanta, permitivita je číslo. Takže je před námi nový vzorec, vzorec, ke kterému jsme se chtěli dostat a ten nám tedy dává dohromady elektrickou indukci a elektrickou intenzitu. Tak, asi k tomuto vzorci bychom měli ještě doplnit jednotky, takže bude to spíše opakování. Elektrická indukce vlastně má význam plošné hustoty náboje v tom homogenním poli a odsud tušíte, že jednotkou je kulomb na metr čtverečný.
Permitivita má jednotku farad na metr a elektrická intenzita je buď to newton na coulomb, jak jsme odvodili před chvílí, anebo častěji používaná jednotka volt na metr. Takže my dáme přednost tomu voltu na metr a máme k našemu vzorci kompletní, tedy ještě přehled jednotek. Toto si, milí studenti, velmi dobře zapamatujte a s tímto vzorcem budete pracovat během tedy celého výkladu elektrotechniky. Tento vzorec je velmi důležitý. Tak, já jsem se zde teď bavil o permitivitě. Zavedli jsme permitivitu a chápeme ji tedy jako konstantu přímé úměry mezi indukcí a intenzitou toho pole. Podívejme se ale, kde se ta permitivita vyjadřuje a jakým způsobem ji v praxi najdeme. Takže k čemu se vůbec permitivita bude vztahovat? Permitivita se vztahuje určitě k prostředí, ve kterém máme to elektrické pole. Takže podívejme se na ten náš jednoduchý příklad. A to elektrické pole je tady v prostoru mezi těmi elektrodami. Určitě nás napadne, že ten prostor mezi těmi elektrodami nemůže být vodivý. Ten musí být vyplněný vlastně izolantem, kterému říkáme v elektrikářské praxi dielektrikum. Čili zde máme izolant a izolant mezi těmi elektrodami se také jiným slovem nazývá dielektrikum. Rozhodně tady nemůže být vodič. Kdybyste sem místo toho zeleného izolantu dali nějaký vodivý předmět, třeba ocelový kvádřík, no tak by vám zde žádné náboje takhle odděleně vlastně nevznikly, protože by to představovalo zkrat. Takže první a velmi důležitá věc je ta, že permitivita se vyjadřuje pouze u dielektrik, pouze u izolantů. Takže permitivita je definovaná pouze pro izolanty, což jsou jinými slovy dielektrika. Takže můžu se tedy zeptat, jaká je permitivita dřeva, skla, papíru, ale rozhodně se nemůžu zeptat, jaká je permitivita třeba oceli nebo mědi. Tam prostě permitivita není definovaná. Tak, to je první věc, velmi důležitá. Druhá věc, jak v praxi tu permitivitu budeme hledat. Tak, milí studenti, uvědomte si, že permitivita je nějaká vlastnost materiálu. Že ano, izolanty jsou materiály. Takže rozhodně se nemůžu bavit o permitivitě nějakého hotového předmětu, ta neexistuje, ale existuje permitivita materiálu. No a ve chvíli, kdy mám vlastnosti týkající se materiálu, no tak asi mě napadne hledat tu permitivitu v tabulkách. Takže další poznámka, permitivita se hledá v tabulkách. Hledá se v tabulkách. Tak, ale nastává zde takový malý problém. Kdybychom u reálných dielektrik, například toho dřeva, skla, papíru, tu permitivitu skutečně vyjádřili takto ve faradech na metr, tak to bude číslo velmi malé. Prostě běžné hodnoty permitivity jsou řádu 10 na minus 11, 10 na minus 10 faradu na metr. S tím bychom asi počítat uměli, ale pro to tabelování je to poměrně nešikovné. Takže za tímto účelem se zavedl pojem takzvané relativní permitivity. O co jde? Vezmeme jedno prostředí, které bude základním. No a asi hádáte, které to bude. No tak možná vás napadne vzduch, že ano, toho je jaksi na Zemi asi největší objem. Ale není to tak úplně pravda.
tím základním prostředím pro fyziku je vákuum. To znamená, uvědomme si, že vákuum, prostě prázdný prostor, je také izolantem. Mezi těmi našimi elektrodami nutně nemusí být hmota, ale tím izolantem zeleným může být i vákuum. A vákuum má také svoji permitivitu. Takže v tuto chvíli už můžeme zadefinovat permitivitu vakua a to bude fyzikální konstanta. Takže permitivita vakua abych zdůraznil, že jde o vákuum, o prázdný prostor, tak ji budu značit epsilon s indexem 0. Tato 0 znamená vlastně vákuum. A v tabulkách najdete, že je to 8,85 krát 10 na méně 12 faradu na metr. Takže toto je vlastně permitivita vákua. Toto je konstanta, kterou najdete v tabulkách, případně ji máte naprogramovanou přímo v kalkulačkách, tak, abyste s ní mohli počítat. No a my, pokud máme jakékoliv jiné prostředí hmotné, tak víme, že jeho permitivita je větší než permitivita vakua. Jinými slovy, žádné prostředí nemá permitivitu menší než to vákuum. A za tímto účelem zavádíme takzvanou relativní permitivitu. Takže relativní permitivita a je to tedy relativní permitivita jakéhokoliv prostředí, jakéhokoliv izolantu a ta je vlastně, ta se značí epsilon s indexem R a je definovaná velmi jednoduše. Relativní permitivita prostředí je vlastně ta permitivita ve faradech na metr, čili toto by byla permitivita toho prostředí, a dělíme ji permitivitou vakua. To znamená, všimněme si ještě jednou, že relativní permitivita je vlastně skutečná permitivita toho prostředí, o kterém se budeme bavit, například toho dřeva, skla, papíru, a dělíme ji permitivitou vakua. Čili relativní permitivita nám vyjadřuje, kolikrát to dané prostředí má větší permitivitu než vákuum. A odsud už jsou také asi zřejmé jednotky. My víme, že permitivita jakéhokoliv prostředí je ve faradech na metr, permitivita vakua je také ve faradech na metr. No a tady je to velmi jednoduché. Farady na metr se pokrátí a relativní permitivita je tedy číslo bezrozměrné. Je to skutečně pouhé číslo, které nám říká, kolikrát to dané prostředí má větší permitivitu, než má vákuum. Tak, milí studenti, tento vzorec si také velmi dobře zapamatujte, včetně jednotek. A z tohoto vzorce budeme velmi často vyjadřovat právě tu permitivitu prostředí. To znamená, permitivita prostředí, epsilon, je vlastně součin permitivity vakua a permitivity relativní. Tak, zde bychom měli jednotky farad na metr a relativní permitivita je bezrozměrná. No a všimněte si, že ta relativní permitivita vlastně už jsou bezrozměrná čísla, v praxi nabývají pro většinu izolantů hodnot od 1 zhruba do 100. Takže právě tato relativní permitivita představuje hodnotu, kterou už můžeme celkem bez problémů tabelovat. Takže v tabulkách, tedy ještě jednou opakuji, většinou nenajdeme u těch dielektrik tu permitivitu jako takovou ve faradech na metr, ale najdeme tam relativní permitivitu toho dielektrika a permitivitu ve faradech na metr vypočítáme podle tohoto vztahu. Takže abych byl přesný, tak tedy doplním,
že v tabulkách se většinou hledá permitivita relativní. Takže permitivita se hledá v tabulkách a poznámka. Tabelujeme relativní permitivity materiálů, respektive izolantů, a permitivitu musíme dopočíst podle vztahu permitivita prostředí se rovná permitivita vákua krát permitivita relativní. Tak, myslím, že s tímto by neměl být problém a pokud jste pochopili, můžeme tedy tento náš vzorec přepsat ještě v jedné formě. Velmi stručně doplním tedy odvození pomocí relativní permitivity, takže už víme, že D se rovná epsilon krát E. Bohužel tuto permitivitu materiálu přímo, jak jsem už říkal, v tabulkách nenajdeme, čili dosadíme za ní součin permitivity vákua a permitivity relativní. Toto je vlastně permitivita materiálu a zde násobíme tou elektrickou intenzitou. Pro úplnost můžeme ještě doplnit vektorový zápis, ale ten asi pro nás v tuto chvíli příliš důležitý nebude. Takže připomeňme si tedy ještě jednou vzorec pro elektrickou indukci. Elektrická indukce je součin permitivity vakua, permitivity relativní a elektrické intenzity. Tak. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.